Přál bych si, aby český stát byl jako moje kancelář. Malý, fungující a přátelský. To nejlepší, co můžete udělat pro své děti, je dát jim dobré vzdělání. Nepodporuji jenom Mirka, podporuji celou pravici. Tyto volby rozhodnou o Václavovi, i když ne o tom svatém. Korupce v České republice je neúnosná, v této věci se nulově tolerantní. Na tomto místě stála Stalinova fronta. Tam se přece nikdo z nás už nechce vracet. Za 8 let vládnutí nedokázali socialisti téměř nic. Tak už s tím prosím něco udělejte.